První kolo jednání o pražské koalici je u konce. Do konce týdne by mělo být hotovo programové prohlášení. Kdo ale pražskou vládu povede? Kandidát České pirátské strany na primátora Zdeněk Hřib je ve studiu DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Budete primátorem? Tak to nezáleží jenom na mě, takže to byste se možná měla zeptat někoho jiného také. Taky možná záleží na ceně, kolik vy byste byli ochotni do toho dát, kolik by taková funkce stála? Tak my jsme jednoznačně prohlásili, že nevidíme ten post primátora jako něco, s čím by se mělo obchodovat. Ano, to se tak vždycky říká. Tak my to opravdu nevidíme jako předmět nějakého obchodu. Česká pirátská strana získala z těch tří stran, o které není. Uvažujeme, že by měly být v té koalici nejvyšší počet hlasů, to znamená, my usilujeme o post primátora z tohoto titulu. Tak jinak, všechny strany rodící se koalice mají stejný počet mandátů, takže to, že Piráti podle všeho vybojují místo primátora, tak budou muset nějak vykompenzovat. Čím? Reagovaly už strany třeba nějak na tu nabídku, že dostanou po čtyřech místech v radě a vám připadne post primátora a dva radní? Tak, co se týče té naší nabídky, já bych to rád uvedl na pravou míru, ta nabídka primárně z naší strany byla o tom, pojďme se bavit o programu. To znamená, my jsme řekli jednoznačně naše priority programové, které by se měly objevit v tom koaličním programovém prohlášení. Za nás je to transparence, je to digitální služby pro občany a jsou to záležitosti řešící krizi bydlení v Praze. Potom jsme řekli, pojďme se potkávat na třístranných schůzkách, protože to tehdy ještě také nebylo tak úplně jasné. Byli lidé, kteří prosazovali spíše dvojstranné schůzky, nominovali jsme naše odborníky do těch expertních skupin. Pane Hřibe, proč se tak bojíte dotknout se tématu personálí, jak kdyby to byl nějaký nečistý potkan? A teď se k tomu dostávám a to poslední, co jsme k tomu řekli, bylo to, že obavu, kterou nějakým způsobem prezentovali někteří lidé na těch prvotních schůzkách, tedy že všechno tohle budeme dělat a bude to úplně zbytečné, protože na konci narazíme na nějaké blokující problém. Blokující problém podle primátora. Tak, ano, chápu, proto vznikla ta nabídka. A já se tam na to, jestli už na to ty vaše ostatní spolupracující strany reagovaly. Nemáme na to zatím oficiální reakci. Něco se dozvívám tak různě z médií, kdy naši koaliční partneři říkají třeba, že oni na té funkci nějak jako netrvají a podobně, tak já myslím, že to spěje k nějakému rozumnému výsledku. Myslíte tedy, že jim to bude stačit? Já bych to nechal na ten příští týden. Momentálně se zabýváme tím programem jako takovým a jasně jsme řekli, že o odpovědnostech za vedení těch rezortů a personálích se budeme bavit až ten příští týden. Pokud by se to seklo na vašem jméně, jste ochoten ustoupit, to jsem si přečetla v médiích. Kdo jiný by to mohl být? Myslím za Piráty. Mluvili jste o tom s Piráty? Momentálně za Piráty není jiný kandidát než já. Před volbami jste v DVTV řekl toto. Jan Čižinský se musí rozhodnout. Zdali se chce věnovat Praze 7, nebo se chce věnovat celé Praze na magistrátu. Čekám nějaké jasné slovo chlapa, kterým se to vyřeší a předpokládám, že by snad neměl být problém v případě, že se bude chtít věnovat naplno té Praze 7, které on tvrdí, že to je jeho srdcová záležitost, takže by snad neměl být problém, aby místo něj byl v radě hlavního města Prahy někdo jiný. Tak už jste se dočkala slova chlapa? Tak my jsme na jednom z prvních jednání s Prahou sobě to nadnesli. Bylo nám řečeno, že se o to musí interně poradit a odpověď na to opět nemáme. Patrně to souvisí s tím, že o těch personálích se skutečně budeme bavit až ten příští týden. Dobře, a to, co jste řekl před volbami, platí? Ano, my nadále nechceme, aby se kumulovaly ty funkce. Naši lidé rozhodně kumulovat žádné funkce nebudou. Naši zastupitelé na magistrátu se vzdali svých funkcí, když odešli do poslanecké sněmovny. Náš starosta Mariánských Lázní se vzdal starostování, předal ho nástupci, když odcházel do poslanecké sněmovny. Ale samozřejmě registrujeme, že naši koaliční partneři mají v programu něco přesně opačného. Oni vlastně vidí určitou přidanou hodnotu v tom, že ty funkce jsou nějakým způsobem propojené. A tady půjde asi o nějaké racionální argumenty, kterými se budeme snažit navzájem se přesvědčit o tom, kdo tedy má
tu pravdu. Dobře, na druhou stranu, proč byste měli v úzovkách pucovat kolegy, jestli zvládají plnit úkoly, tak jak ve škole, kde žák kouká na souseda, co si dělá za úkol a nehledí si svého? Tak k nám jde v zásadě o tři věci tady u té kumulace funkcí. Za prvé to je zabránit nějakému střetu zájmu, to znamená v případě, že ta rada má fungovat celopražsky, tak chceme, aby skutečně fungovala celopražsky. Ostatně to, že nějakým způsobem jsou propojeny ty dvě úrovně městské části a magistrátu, tak to kritizoval třeba i ředitel IPRu, že to je záležitost, která brání rozvoji té Prahy jako takové. To znamená, to je první věc. Druhá věc, co tam je záležitost, řekněme, otázkou těch peněz, to znamená práce naplno zaplacená by měla být vykonávána naplno. A poslední věc je vlastně to, že ti lidi na to skutečně musí mít čas. To znamená, tohle z ty tři věci je potřeba tam vnímat nějakým komplexu.